náročný ten let. Kdo neví, o co se jedná, tak to bylo kvůli tomu robotovi, jak jsem odletěl. Takže tak. Co to cítím? Proč? Jako kdyby se to něco pálilo. Slyšíte to? Čekej, tady se nic nepálí, ale. Co by se sakra pálilo? Tady to hoří. Potřebuji volat hasiče, volám hasiče, počkejte. Musím si vzít mobil. Já ho mám vevnitř vlastně, sakra. Tady sem jdu, počkej, tady ho mám. Tak, mám mobil, tak. Musím zavolat. Takže potřebuju tady. Pojďte rychle. Volám. Tak, mi to nezvedají. Já se vám ozvu, až to pokusím se nějak odstranit, protože to není normální. Lidi, už jsou tu hasiči. Pojď. Tak, lidi, teda uděláme to, vezmeme nějakou cedulku, jestli najdu. Ale někde jsem mi to měl. Jo. Tak. A napíšeme mu tam thank you. Tak. Napsali jsme mu thank you. A tak no. Ještě mu napíšeme bye bye. Tak, máme tu bye bye. Yes, on byl mega hodný, mega příjemný. Tak, to bychom měli. A já se jdu asi kouknout na záznam kamer, kdo to udělal. OK, tak už to mám. Takže jdem se kouknout, kdo to udělal. Kažte. Nikdo nic. Vidíte to, lidi, u toho dětského hřiště dělám tam myší. Vidíte to, to byl ten robot. Bez tak to byl ten robot. No tak já jdu. A tak. Jdu, běžím pryč. Lidi, tak běžím. Ale teď vlastně to uhasili ty hasiči, tak proč? Hele, jdem zčeknout radši zprávy. Zase jdem zčeknout zprávy. Toto jsou zprávy Brookhavenu. Vrátil se sem robot po 3 měsíců. Pozor, dávejte si pozor, znova neotevírejte. Ozývá se a chodí vám do domů zase od 10 večer do 5 ráno. Když vám někdo klepe na okna a na dveře, tak nikomu v žádném případě neotevírejte a nechoďte od 10 až do 5 ráno ven. Takže děkuju za zhlédnutí zpráv a mějte hezký den. Nashledanou. No jasný. Zase tu je, chápete to? Tak jako, hele, já jdu radši, hele, víte co, prozkoumáme to venku, vezmeme si pár věcí, já totiž mám, hele, vezmeme si radši prachy, aby jsme si pak mohli něco koupit. OK. A asi jdeme na to. Já jdu ven pro auto, nebo do garáže a radši zhasnu. Nevím proč, ale jen tak jako zhasnu, chápete? Dobrý. A víte, co je právě že hustý? Oni ty zprávy vysílali tamhle. Tak jako to není lidi normálně. Já se vám ozvu, až budu jakoby někde trochu dál. Tady si něco koupíme za prachy.
Tak tu nikdo není, tak to můžeme čounout. Jenom tak pro zajímavost to nedělejte jako v realitě. Vezmeme si úplně asi všechny věci. Jo. A zkusíme se vypravit. Tady jdeme pro auto. A tak. Takže. Ty krásu, ono už je 11 večer. Já to asi vezmu tudma. OK, tak jedem a ty kráso, fakt nechápu, kdo by to sakra dělal. On tu fakt je lidi, tak je naše možnost, jediná možnost. Sakra, tak dělej. Střílím. Sakra, už mi došly náboje. Sakra. Dělej. Proč nejde? Nejde to, prostě nejde. Já jedu pryč, tak. Nejde to prostě. Volám asi policii a kašlu. Nemůžu. Tak jako to není normální. Jo, hasiči můžou, když tamhle mají výjezd, viď? OK. Tady přesně se natáčely ty zprávy, tamhle je to i to. A kámo, já už jsem teda doma. Já si radši připravím auto, kdyby tu byl náhodou. Oni říkali, že bude... Ne, já jsem nechal otevřít, no. Tak jako, pojďte sem. Jdu čeknout z kamery. Lidi, tak už jsem tu a jdeme čeknout z kamery. OK, nic tu není zatím. Vidíte to. Přijde vám to normální. Ono je i odemčíno. Dobrý, zamknu sem. A kámo, víte co, kašlu na to, vezmeme si takhle z tohle. Slyšíte to? Kdo zvonil? Ne, to je určitě on, to vám říkám, že... Slyšíte to? Tak jako to není normálné. Tady si zazdím tohle. Dobrý. Ukáž. Yes. A tady si ještě zazdím ty okna. Sakra. Tohle to vymažem. Tohle to nechci tady dát. A půjdeme takhle sem. A dáme to takhle z nějaký barikády. No, dobrý, stačí. No a já se tady ubytuju. A tak zkusím zavolat nějaký hasiče, aby mi pomohli. A asi tady to by bylo pro dnešní video všechno. Nikdo? Tak, no nic. No, takže pro dnešní video by to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. A asi čau.